Takže ahoj přátelé, vítám vás Mickey u dalšího dílu Mickeyland Stories a ne příběhy z Mickeylandu. Na dnešní díl se podíváme na obsah téhleté krabice. A já vám ho hned prozradím. Bude to další replika jednaku jedný zbraně ze světa Fallout a jak už je tady zmíněno, bude to Power Fist. Vy, co jste znalci, už určitě víte, že to je taková ta zbraň na blízko, to znamená ta, co se navlíká na ruku. A pojďte na to hodit oko. Pojďte se podívat na balení a pak se přemístíme blíž. Přátelé, po takovým rychlém unboxingu, který jsem zrychlil, protože jsem na tom neviděl nic zajímavého, samozřejmě tam byl karton, produkt, karton, takže jsem to rychle vyndal pro to, abych vám mohl představit. Tenhle ten Power Fist, za kterým stojí firma Chronicle Collectibles, stejně tak jako u repliky, která byla v předchozím dílu. A myslím si, že se mi to už teďko líbí. Já si to budu teďko takhle s váma prohlížet, takže občas možná trošku zavrhnu. Samozřejmě, takže provedení je plastové, jo, tak nevadí mi to, je to opravdu dobrý, protože já mám takový dojem, že bejt to ze železa, tak to asi neunesu. Opravdu vidíte, že to sedí na ruku jednaku jedný, dokonce ani nepokrčení, když to nebylo dělané na pokrčení, ale tam se to takhle zmáčklo, písty se zatáhly a dali jste strašný dělo. Destruktivní dělo. Proto Power Fist. Takže jako, myslím si, že se to hodí i na nějaký ten cosplay. Je to velice, je to lehký, jo, abych zase odhadl váha, no tak 3/4 kila. Max, možná kilíčko. Ale podívejte se na to. Pro fanouška Fallout je to prostě taková, jako, já bych se dovolil nazvat povinnost. Mně se to provedení líbí. Je docela i detailní, ono na tom Power Fister jako moc detailů, že jo, tam se to skládá z těch pístů, šroubovice, teda mozávitnice, vypadá to jako opravdu jako kovový kort, tyhle ty písty, je to hezky napaintovaný. A tady je to vybavený nějakýma budíkama, aby jsme věděli, jaký úder vlastně tomu nepříteli, nebo nějaký tý zdi napálit, že jo. Za mě super. Za mě je to prostě, až jsem z toho jako docela i nadšený. Zase se toho trošku bál, že přeci jenom rozbalovat nějakou zbraň jako bouchačku, že jo, nebo něco. Jsem si myslel, že bude větší zážitek jak nějaký Power Fist, trošku jsem nad ním váhal, ale teď vám můžu potvrdit takhle pěkně, že jsem rád, že jsem si ho opatřil, že toho prostě do sbírky bude skvělá záležitost. No posuďte sami, že? Jako prostě je to dobrý. Co k tomu říci více? Já bych k tomu více neříkal. Maximálně pochválím vás. Pochválím vás za to, že na můj kanál chodíte, že se vám videa líbí, že se mnou občas někdo prohodí nějaký to slovo, to mi dělá opravdu radost. A tímto se pro tento díl s vámi loučí Mickey z Mickeylandu.